uplynou léta a děti se budou učit, že jsme byli první, kteří se vydali do vesmíru hledat život na planetách Alfa Centauri. Se ve vesmíru už nemůže nic nového objevit. Může. Pozor, třetí paluba, pozor, ležící člověk, pozor, neodpovídající člověk, mrtvý člověk, pozor, člověk, paluba, neodpovídající člověk, mrtvý, pozor, třetí paluba, mrtvý, neodpovídající člověk, mrtvý, člověk.